kamaráti, no a dneska vás vítam pri videu, kde budeme reagovať na smiešné videá, tak uvidíme, čo z toho. Smiešné video. Tak. Uvidíme, čo mi to som... Paša medveď. Nemám slov. Prvního zájemce Piko. vlází prvňáčky, Trojnásobný účinek Arielu proti smrti. kteří se chystají Dobrá. poprvé What? usednout do školních. Nemám slov. Titanic. To bude Maša za 10 rokov. Já chci do... jako všichni. Dobrá. Zabol Titanic, medveď. Čo to? Hurá! Zítra jdu Lízat. A to se vyplatí. a prosila bych... No to sú... Okej. Vyzerá jak satanka. Prvnímu září. Super. Ne. Wait a minute. Môže odstrániť medveďa. No a teď jsem... Jsem... Úplně retardovaná. Okay. Co si to dovoluješ, ty čuráku? Opravdu si myslíte, že to, když medvěd nakreslil 3 čárky, je náhoda? Mohu vás ujistit, že to opravdu náhoda není. Medvěd nakreslil 3 čárky, ale přitom má pouze 2 oči. 3 krát 2 je 6. 3 šestky za sebou je číslo 666. Už jen to je velmi znepokojivé. Medvěd je také hnědý. A On je hnědá je i znepokojivý. hlína. A hlína obklopuje peklo. Je medvěd napojen na bytosti z hlubin pekelných. Je to šokující, ale neexistuje jiná odpověď než ano. Oh my god. Okay. Very good. Dobre, tak čaute.